Čau lidi, já jsem Ryder a vítám vás u nového videa ze hry CSGO, kde si zahrajeme kompetitivní mod na mapě Mirage. A musím vám říct jednu takovou věc, já tenhle kompet už točím po druhé, protože na první pokus jsem točil kompet přes mikrofon z počítače, na kterým není taková kvalita zvuku jako na mikrofonu u headsetu, který právě mám na sobě. Je to jinak headset od Gaze Gamingu, zkusím vám hodit na něho odkaz do popisku videa, ale jste si ho mohli taky pořídit. Má to prostorový zvuk. Tak uvidíme, jak se to rozběhne. Já bych šel teda na Ačko. Uvidíme, jestli ten modrý bude hrát, jestli nezapíná nějaký kódy. Nicméně víme, že to je Rusák, což je pěkně napitel. Já to asi rozkempím to. Baby. Short connector. Kámo. Mám teďka půjdu do zadečku. Jsme to podělali. Doufám, že on se odpojil. Fakt. To není moc dobrý. No nicméně první kolo jsme totálně podělali. Tak zkusíme to druhý kolo pořádně už rozjet. Vezmeme si Meka 7. A doufejme, že ten žlutý s náma půjde na Ačko. Jo, výborně. No, já to asi kempnu takhle. Nebo ne. Já s nožíkem tam budu kempit. Nice. Ty kráso, ne. První kompet jsme teda vyhráli s docela epickým poměrem, ale tenhle teda moc zatím nám nejde. Jsem se prozradil bez tak. Baže! Ne, kámo. Prohráváme 2-0. Nevadí. Dáme ještě eko. Go eko, ok. Shock team. Kámo, ten zní tak na 8letýho kida, co si koupil normálně pejsevku a šel si koupit CSko. Uvidíme. You have a nice knife. Yes, I know. Ježiš. Where are you? Opening your case. Hoši! Já se normálně do toho paláce nepodívám. It's A. Shop you knife. Huh. Pěkně. What? Playtime. Yes. Nice. Ten mu jde docela, ten to ani neví. Pěkně, bychom konečně dali. Nice job! Defuse. Kdože to má ten kniv? Asi tady ten. Tak ukaž. Aha. Hodně epicky poničený, ale pěkný. What rank are you? Rank. Silver Elite. Oh, I'm too. I don't have a rank. Ježišmarja. Tak to si děláte koule ze mě. No nevadí. Tak jdem tam. Šup. Děláme, jdem do džungle, tam potom kidovi řve mamka, nebo co? No, uvidíme. Bože! Fuck. Bčko už taky existuje, víte. Pick my pistol.
ještě si nejsem úplně jistý. It's B. Je to Bčko. Dělej, běž. To vyhrajem. Tam nalítnu. Sejmu ho. Mám defused. Pěkně. Ukradne mu tady Holy shit. tuhle věc, to chci. Si vezmu, dík. Se bude hodit. Když ten hadr, jak tam si vykla. Tak doufám aspoň, že to trochu vyhrajem. Somebody needs sniper. Se jdu podívat na běduš. One, A. Is it A? Coming in. Connector maybe. Gosh. Watch out, balance. Tyjo, nenahýtoval jsem ho ani. Nice. Jo, bota máme, dobrý. Oh shit. We can't move. Just wait. Jeden dead. Nice. Jsem ho poslal pěkně do nebíčka. Dobrý. Tak máme třetí kolo. A uvidíme. Máme 3 áva, takže to je až, takže asi vezmu M4. Než on tady dropu to AKčko, teď je mi holí to. Tak to uděláme takhle, šup. A vezmeme si M4. Já teďka se zakempím tady. Vezmeme sem smoka. Trochu podržíme. Když tady slyším kroky, tak to tam naspreju. One jungle maybe. Hell. Middle. Watch out. Connector. Incoming. Okay. Oh fuck, he's got the AVP. One palace steps. Ty kráso, proč jsem vylízal? One jungle. Jungle AVP. Your back, purple. Bez tak mu půjde záda. Nebo to je Bčko, on půjde na B. Ne, A. Planting maybe, no. Help each other. Last come in. Nice. Comeback is real, yes. Ty krása. Hoši, já nevím teďka, jestli jsem vůbec komentoval nebo ne. Ale zatím se nám docela daří. A můj skóre je mizerný docela. No. Uvidíme. Kdybychom to vyhráli, tak by to bylo perfektní. A doufám teda, že rank upnem, abychom potom mohli hrát s vyššíma dovednostma, aby jsme pořád nehrali s nějakýma nubama. Tady nahoře zas. Palas. Ej. Coming. Palas. Nevím, jestli to mám vylít nebo ne. Oh, fuck.
Hoši, to není možný. AVP Palace. Play time. I need new AWP. Shh. B. I know. Běhneme tu turma. Fuck. One kitchen AV. OK. Sneak. We can't lose. Okay, we can lose. Amazing. I saved this gun. We lose. Now we lose. Nevím teďka, jestli se ten kit rozhodl nějak jako narychle odpojit. Nebo co? Nicméně, drop me please, drop me. We need. Please drop. Thank you. Tak aspoň mi Yep. dal? Oh shit. 3 guys mid, I think. Okay. OK. Teď se dívej další. Connect. Teď to čekujte, teď si z toho poděláte, jestli za ním půjde. No běž tam. I think A, but I don't know. Go be orange. Okay. Má ještě minutu na to, aby to Je, plácli. B. Jo, jdem B. BB. Yeah, I know. I come in. 5 or 10 seconds. Jeden down. Come on. 2 down. Short, maybe. Oh. Sorry. Oh. Yep. Come on. Purple, please drop me. Drop me M4. I need. Ten může nadropovat 3 lidem, tyjo, kámo. Drop him, please. Kámo, máš tady SSG. Si ho vem. Pal. Pal. Pal a nedohaduj se tady o to, kdo bude mít gunu. Ty Come dej. on. Go B. Go B, go B, go B, go B. I just throw a weapon now. Tak. Oh, hey, guys. Palace AVP. 2 on Palace. I'm going to kill up with knife. Wow! How did he? Through the wall? No. What? Where? What has AVP? I got AVP. Ne. Ty kráso. Nice. To co bylo za no scope? Ježišmarja. Wow. Reload. Reload. Yes, nice. What? Wow. What the fuck? Hide. Jako nevadilo by to eventuálně, kdyby jsme to projeli teďkon. Play time. On nemá čas. Takže... Go A. It's A. On to musí plantnout na Ačku. Wow. Nice. Oh my god. Yeah. Perfect game. No a máme nějaký prašule, ale nemoc.
zkusíme si vzít skauta a vlezeme do džungle. Glitch. Is a glitch. Easy clutch. Clutch, I think. This isn't the killing house anymore. This is real life. On me. Běž, nebo tě píchnu do zadku. Teď si chvíli počkám a potom půjdu, vlezu na to a na ten mid. Okay. Yay. Bomb carrier spotted. That's a good kill. I kill somebody knife now. Okay. See, We've still got one out there. Fail. Hitnul jsem ho. Last palace. Nice. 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 Tak vzal jsem mu 71. To je dobrý. S tím scoutem jsem mu poslal hlavu, takže docela dobrý. Drop me please M4. Co jen čtyřku? Stop my AVP, please. Stop it. Don't stop it. Somebody take. Come on. Take me sniper. Grenade out. S tím nepočítej ty žalude. I'm on the good sniper. Tyjo, ten si nějak ale věří, ten hošek jeden. It's B, I think. Grenade Oh, out. fucking shit! Fuck. One piker left. Tak a kde je? Heard something. Oh, Smoke. Purple. já to Avo nechci ztratit. Už tak nemám moc cash. He's A going to A, I vlastně- think. Aha. To je docela smutný, no, když on je na spawnu. Easy. A podle něho stihnu a bude tady. He's a glitch. Maybe pellets. Okay. OK. High cover palace. Oh. He's on A. Fuck. Tunnel, he's running to B. Come on, T, bro. T. Oh, yeah. Nice. Noise. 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 Hej, tyjo, to jsou největší typci, kámo. Fakt. A vyhráváme poměru 7:4, moje skóre je momentálně 9:9, mám 3 hvězdičky. A máme jednoho diváka, byste se díval nějaký můj kámoš. They're gonna wish they were never born. Mám momentálně 2 kámoše online, takže nevím. Ale Smoke. třeba jo. On me. Já si takhle sem čuknu a zkusím pokryt odsud paláce. Deploying flashbang. Checking the middle. I'm getting pounded here. To je konektor. Ty vole. Ježíš, one jungle. Fuck. Jungle. Oh. Play Jungle alone. and Jejda, ten žlutý nehraje. Až je by už. Třeba něco zapl. Sorry, I'm up. Come on. Okay, It's A. City. Or say. Oh no. Sorry guys. No problem. Máme hodně peněz, čemuž se docela divím. Koupíme si Auga, protože s Augem mi to hodně jde. Weapon. Direct line. That's it, mates. Zkusím sem dát decoy. Decoys out. Throwing a grenade. Oh shit. Oh fuck, I'm killing myself. Grenade. Slušně mluv, ty. I'm not Go. dead. What happened?
Kryju palác. A je to Bčko. Fuck. Mid. Like, catwalk or something. Ok, middle. Throwing flashbang. To je šmejt. Laying down smoke. I think A, yes? B. Okay. Jak se tam tomu říká, sakra? 20 HP. 20 HP. 20 HP left. Go fast, Run, fast. run. My defuse scared. Oh yeah. Oh no. no. We were still in the lead. A to byla moje vina, toho jsem měl sejmout na první dobrou, já jsem tam pořád čupil, ale nedá se nesejmout jsem ho. Takže. Purple, drop me M4, please. What? Oh. Drop something with. Can you drop me, please? Drop shotgun, please. Kilo. One go away, one go away. Orange. Botičko Drop jde sem, shotgun, ano. please. Já si tady počekuju. A jdem tam. To je náš, dobře on. Middle. Is it A? Yeah, it's A, it's A. Okay. Fast, come on, I need help. Kill knife somebody. Wow. Catwalk. Okay. Catwalk. Shh, shh, shh. To B. Catwalk to B. Come on. Yes. Throwing flashbang. Nice. Dobře on. Negev. Really? Víš, vem to! Ty kráso, už jsem se lekl, že to nevezmu. Dobrý. Did somebody UAP? I can't corrupt somebody. Jej, to jsem nechtěl. Move it, son. Tak jo, jdem. Já si vyběhnu paláca. Paláca. Throwing a grenade. Fuck. Watch out. Nezabije. Já jenom projdu přes spawn, kdyby tam byl někdo AFK. Není, samozřejmě. B. I think B, yes. I know. 2 targets left. Ale bomba je Dobrý, tady. spíš. Dobrý. Ne, bomba je tady. Na shortu. Bomb on short. Já ho tam upálím a bude. Nice. Nice. Good health. Terrorist. Jsme druzí, to je mnohem lepší, teda. Echo. Mám 3 hvězdičky, nicméně kdyby vás někoho zajímalo, za co se rank upuje, tak je to jediný za hvězdičky. Možná tam nějakou, dělají tam určitě i nějakou, nějaká váha, nějakou váhu dělá i ty fragy, ale víceméně to je Let's go B, guys. only stars. Guys, No, we're taking Tak it, teď yes. si myslel, že půjdem na Bčko. Chudák, ty. We can take B. Tak ty krása. oh, holy. Go. Go. Oh no. A je to. Did you fucking kill? To vypadá na easy win round, protože ten Different vůbec neviděl. info. Really? Head. It's going really good. Stay here. He's coming. Stat rock monkey listening.
Go, go, go. Go. Oh no. No, nevadí. Fuck. Teďka jsme to docela projeli. Let's go B. OK? Yeah. Co si vezmeme? Vezmeme si PP Bizona, nejlepší rašovací zbraň na světě. A uvidíme. Co? Dík. Co to je za skin? To je něco podobného jak ten Wraith, co mám já, akorát ještě o něco hezčí. No. A jo, hezčí. Shh. OK. Don't step. Low HP. No. One kitchen. Fuck. Oh my god, blocking. Kudma by eventuálně mohli jít. Come on. Eventuálně zůstanu tady. Can't kill me one shot. How? Head. PvP Sean, really? Ah, Oh no. sorry. To se nepovedlo. Co nakoupíme? Vezmeme skauta a já zkusím smoknout mokna. Let's go. I smoke window on middle. Let's go away. Go middle. Oh. Už to není tak epický, protože vyhráváme jenom o jedno kolo. Sorry. A já s ním vlezu do paláce. A zkusím tam něco vystřelit tím SSGčkem. Tak jak Michael Average, tak pátá kachlíčka zprava, teď si namíříme na tu lampu, tam je, zhruba v prostředku toho Watch out stínu. from the younger. Jdem! A Something. jdem. Yes, I will plant Ano. now. Yes. To nebyl můj flash. Ty vole, kempy tam hajzlík. Yes. A to je náš, aha. Co z něho zajímavého? Měl zajímavý docela defuse kit, jako opravdě pěkný design. Fixed. Fuck. He's dying, but Easy business. Já chci to AVO! To byla M4. somebody can drop a gun. Já jsem to zase nevzal! My bird again. Guys, go away. This way. Šup. Decoy. Hey, I need bump. Drop bump for me, please. You need Minecraft. What? What did you say? You need Minecraft. Vylez. Ještě jednou. Ne, on půjde tam nahoru bez tak. Čekám ho tam. Now I have a ship. I will return, okay, to B. Okay. Yes. Plant. Okay, Plant. I'm coming. Oh, fucking pistol. Well, Okay, nice. Fine. Dík. Oh, somebody have a knife. Ježišmarja, co mám pořád s tím nožem, ten dík. oh, look at bot. He got negative. Yes. Nice. Goodbye, bot. Tak půjdem tam, kde jsme byli předtím. Oh, I have bomb. Nice. Come on. Čeknu tam nahoře. Ježišmarja. Oh, that's Ježiš. so good. Je. Throwing a flashback. I'm throwing smoke. Plant. Very good shooting. Planting.
Já jsem myslel, že dělá ninja. Doufám, že nedělá. Já mám negev za bota, tak pojď. Shit, sorry. Bum. Oh, we died by my grenade. Fuck. Nigga, really? Negev is best gun ever. It's the worst. Kámo, já jsem nasprejoval negevem na takovou dálku, no to si děláš koule. Good tactic. Nice. Easy win. So, Hej, to jsou fakt dobří lidi normálně. Drop bomb. Oh, my mother is him. Yes. Flashback. I'm throwing a flashback. Čeknu to tady nahoře. Smoke. Tyjo. I have 14 HP. Oh shit. From jungle, I think. Oh, come on! Wow! Wow! No, really? Wow! Now we lose. This game win. Nam Return to taram me. taram Run. taram. Ryder, go! Ride on your bike. Knife, yes. He's clever. I'm Oh. planting the bomb. Go up, go up, go up. No, it is just waiting Shh, time. shh, shh. Okay, okay, okay. Okay. No, wrong guy, wrong guy. Sorry, sorry, sorry. No, but no problem, no problem. We are in the lead, it's no problem. Já jsem to teďka podělal, hoši. We can't lose now. Yes, we cannot. Purple, drop me please. Somebody drop. Need somebody pistol. Me, drop me. Shotgun. Tak nic, I need se. shotgun, please. Go, I got shot. Okay. go away. Okay, tak jdem teda na Ačko. I go B for trolling, okay? Yes. Fuck. Kde je trolit hajzli jeden? Oh, nice flash. Nie, to nebol môj flash, to nebol môj flash. Protože ja za celú celú CSGO kariéru som sa aj v živote ani neflashol. My team flashing me. Se divej. Oh, one is to your left when you get out, go out. Ryder, To the left, you left, left. flashing. What is happening? Yes! Yeah, nice. Jungle. Nice. No! Oh, Sorry. We need to win this now. We need to win this round. yeah, yeah. Yeah. Hoši, máme jsme si dali double knife kill. Guys, I am recording video now. Oh! Hello to this video, yes? Why do Yes. you have a what shotgun you have? Take bomb, me. Take boom, me. I have a YouTube channel with 10 subscribers from yesterday. Come on, focus. Rotate B, rotate B, rotate B. Okay, okay. B, B. We can't lose now. We cannot lose. Oh, watch out Yes. from T. What the? Go, go. Pellets. Okay. Run, Forrest, run! Run, Forrest, Take run! B.
Run, bitch, run! Shut up. I am planting the bomb. Ty jo, odkaď! Plant is bad, plant is good, plant's good. To už sice nedá. Defusing, defusing! Troll. Fucker! Oh, can't loot smell. We must win now. Okay, no AVP. All by Galil and go B. Fast B. Okay. But I have a code. Fast B, huh? Okay. Let us go. A. Let's go A. No, B. B, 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 Go, B, go, B, go, go, B, go, B, go, go. Run, Forrest, run! No, this is not funny. No. Okay, defuse. Eller plant, sorry. Yes. I defusing the bomb. Boost me here. Boost me. Okay. Fuck. Kitchen. No. Come on! Fuck. It's defusing. Oh my god, sorry. No defusing, no defusing. Now defusing. No, Now, Just stay, wait. stay. Wait. Defusing, defusing, defusing. oh no! No time, no time. Nice. Yes. Oh. No. Okay. Oh, look! Me planet the pool. Jinak lidi, řekněte mi normálně do komentářů, mi napište, jestli chcete normálně, abych to video komentoval, nebo jestli vám stačí se na to dívat, jak komunikuju Let's go prostě B. s hráčema a hrajem. Let's go B again. Okay. I push you up. Okay. Again. Guys, add me to your friend list on Steam and I send you to text message my channel, okay? Okay. One is Go, down. go, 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 go. Oh, Okay, we go to B. A, sorry. A, A. Throwing a decoy. Go. Dear Clemens, what knife? Fuck! No problem, we can't. It's like, oh, Nice prank control. yeah. Okay. We cannot lose now. We are not allowed to lose. Let's go shotguns. Let's go shotguns. Yes. B. Let's go shotguns. B. A. Okay. Okay. Hey. Still. It's not good either. Oh, I'm dead. You shotgun. Dear Clemens, you shotgun. Take one. Sorry. My god, guys, we must win now, okay? Yeah. Yeah, we can't lose now. Okay, start We playing. cannot lose. It's not funny. Okay. We go mid to B. Let's do this. Go B. Yes, we Yeah. go mid to B. Mid B, mid B. Wait, look if an AVP is going to kill us. Yes. No AVP is Yeah. okay. Fast. Go. I'm throwing smoke.
But one B. Planting. I am planting. One jungle coming. Coming kitchen, Okay. coming kitchen. Okay. Play time, play time. Stay here. Cover my back. Stay here, yellow. Stay. Play time. Nice, stay. It's a turn. Fast. Inside. Oh Yeah! Come on. no! He's defusing! No We time, win. maybe. No time, no time. No. What the fuck? Lag. Fucking bullshit. Yeah. Yes. Jo. I smell bullshit. Už to tikalo normálně, už to malem bouchlo. Middle A, middle A. Okay. Okay. I smoke window. You smell wind? Yes, we must. Describe that feeling. Smell wind. Oh, watch out, he got the Negev. Red. Oh fuck. Sorry. Ryder. Oh my god. No jo, tam tak to je těžký, když máme v týmu úplný debily. Fucking. One guy. Crouch well, Easy shooting. clutch, easy clutch for you. Crouch well, Oh, Negev. Really? Negev. Okay, tight, okay? We cannot win now. Yes, of course we can. We can. Buy for all the money. Yeah. Oh, I need to go eat. Go away. Bye guys. I need to go eat. Jungle is B. Fuck. Shit. I go B. You stay in place. Go B, You go stay B, in go place. B. Must kill it. One. Please, play time. Musí to přežít aspoň chvíli. Planting. Nice. Grenade. Oh shit. Fuck. I think Money. just stay with bump, okay? Wait, just wait. Shh. Die with bump too. Run. Get ready. It is going to explode. Nice. Nice. Tyjo, už doufám, že to aspoň vyrovnáme. Okay, you with bump, you stay in spawn, okay? And we are trolling Go, them. Okay? we, Same tactics. Same Go A, tactics. I go B. Okay. Wait for a little bit then, okay? Okay. Let us kill someone first, you know? We have AFK player. Oh. Grenade.
Okay. Okay. I go A. Tunnel. No, don't. Purple, come back. Okay. That's nice too. Plant. Plant. I'm throwing smoke. Plant El Bamboo. I'm watching. Nice. Le, es el bomb. Yes! Yes! Nice job, man! Oh my god. Phew. Okay, add me to your friend list on Steam, okay? Nice, man. Nice, man. Good job. Bye. Hoši, my jsme to normálně dali na remizu. No to si děláte se mně srandu, ne? Fuuu, hej, kámo. Fakt výborně jsme to dali, ok, máme 28 kg a 22 smrti. Nicméně, doufám, že vás tenhle let's play bavil, doufám, že vám extra nevadilo, že jsem nekomentoval hru jenom pro vás, ale že jsem se hlavně bavil se spoluhráčema. Jinak, další video by mělo být v neděli nebo v sobotu, anebo v pátek. Od pátku do neděle by mělo být jedno video, to je docela jistý. Takže akorát nevím, jestli to bude CSko, to si musíte rozhodnout v komentářích a podle lajků. Když bude méně než 10 lajků, bude nějaký vlog nebo něco, a když bude 10 lajků, dáme CSko, OK? Takže já věřím, že vás ten let's play bavil, pokud ano, tak tam hoďte like, koment nebo sdílejte a čau.